Dal jsem 24. Jules more zpět na scéně, řekl to. Už mě nebaví to poslouchat. Sami faleše znova a znova. Prostě falešný, nebo chcete love do kapsy. Takový lidi, kteří neví o světě. Takový lidi, kteří nemají rádi sami sebe. Co bude potom, když zemřete? Nepůjdete do nebe, do pekla chcete? Už nevím, jak to říct, jak bránit světu, aby bylo líp. Hodně trápení v srdci mám, že bych pomohl lidem, hele, co to potřebuju víc. A nechápu nic, třeba někdo se narodil, potom zemřel, nevěděl vůbec nic. Nepochopím svět, jak to vlastně tady je, že si někdo svůj staví, neváží tenhle svět. Hodně jsem toho viděl, hodně lásky, neštěstí jsem měl, taky radosti. Dobrý věci měl jsem, nezažil jsem být hudý, když to tak není, hele, všechno bylo jiný. Lidi myslí jenom na sebe, aby měli na druhýho ne. To je dnešní doba, rodina, bratranci, ségry, hele znova. Nechápu vůbec nic. Srdce mi tlučí pro lidi, ale co? Nikdo nevěří věcím, co říkám, nikdo nepochopí sám sobě, co říkám. Lidi v dnešní době mají velký problém a ten je že nevěří vůbec sami sobě, nepřiznají si to někdy doma, vole, tak si lehni doma.